Tak jedem, tak Vincku, jsme poprvé spolu na kolech, dneska je 25. dubna, jak ti to jde? Dobře. Tak to otoč a jedem, jo. Jako by bylo vidět, že já jsem taky na kole. Starým kole po Tomáškovi, tak jedem. A nasedej. Ježišmarja. No tady teda to není dobrá trasa. Tak. Tak jedem, pojeď. Tak pojeď, ty bláho. Jedeš? Ne, to nejezdí se zavřeným okem, prosím tě. To já vím, že můžeš všecko. Já nevím, jestli tě tam vidím. Tak mě předjeď mě. Mazej. No, neblbni. Tak, jedem. Důkaz, že já jedu taky. A poprvé spolu na kolech, to je výborný. Tak šlapej. Je. Bacha. Lechtá. Vyšlapeš tohle? Tak pojď. Ne, musíš jet v helmě. Tak končíme natáčení. Nasaď si helmu. Pojď, pojď. Tak, dobrý. Tak, vymakáš to. Ukaž, jak šlapeš ve stoje, v pedálech. No, nevadí, tak to vytláča, tamhle už je rovina. Tak co jsem to říkal, 25. dubna, 5 let tě, viď? A jeď. No. Jo. No já si rozbiju čuňu. No teda, ale je tady krásně. To brzdím levou rukou předním kolem, no co si rozbiju, já čuňu. Tak jeď. Ano. Šlápni, stoupni si do pedálu. No. A nechceš si zaspívat nějakou písničku k tomu? Holka modrooka. A jak je ta anglická verze? Tak Vincku, čau, ujížděj. Co? Ujížděj. Co?